Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska se konečně podíváme na další Battle Pass, na další Battle Pass, na co teďka, květen. Na květnový Battle Pass, kde máme Triumphanta, což je docela pěkný tančík, o tom se za chvilinku pobavíme. A klasicky, nevím, chcete po mně videjka na Battle Passy, i když to je každý měsíc úplně to stejný dokola, akorát se mění tanka kamufláže a avatary a tak, co bych pro vás neudělal. Dneska se podíváme na operaci Vítězná cesta, kde si můžete poklejmovat právě Triumphanta, což je prostě přeskinovaná T-34-85, tak. V Battle Passu máme klasicky dva tanky, ten low tier je M3Li, což asi to nebudu hrát prostě, anebo jo, zahrajeme M3Li, zahrajeme si M3Li, why not. Takže z Battle Passu, který stojí klasicky 150 korun, celkově můžete dostat teda dva tanky, 2,5 milionu kreditů, 1100 goldů, plus ještě naplněný kontejnery, což vám dá dohromady další prostě miliony a tisíce goldů, kama, násupky, prémko, pozadí účtu, když dojedete Battle Pass, klasický, takovýhle ty věci. A tady o tom už nemám prostě co víc říct, protože opět se mě budete ptát, jestli se Battle Pass vyplatí. Ano, za těch 150 korun se ty věci z toho Battle Passu vyplatí, prostě vždycky. Už jen kvůli tomu, kdybyste měli ten tank třeba prodat, tak furt to je prostě 500 goldů za tu šestku, 100 goldů za tu čtyrku, takže 600 goldů, 129, kámo, to je jedno. Je to prostě, Battle Passy jsou worth, Battle Passy jsou actually worth. Na 35. úrovni Battle Passu získáme teda Triumphanta, což je v podstatě fakt úplná kopie T-34-85-ky. Vypadá to pěkně, animace tohohle tanku je, že společně s kouřem z vejfuku vám jdou kytičky a tady ta hvězda na boku, že vám svítí v závislosti na tom, jak rychle jedete. Čím rychle jedete, tím víc svítí, takže jakože třeba oproti takovému explorerovi z minulého Battle Passu se to nedá vůbec srovnávat, ten tank, jakože, modelem, že prostě tohle to je fakt jako masterpiece oproti tomu Triumphantovi, jo, tak why not, prostě šestka zadarmo. V oblíbenýho tanku, takže nevidím asi v zásadě žádný problém. Vybavení, vidíte munici taky, tady k tomu není nějak něco složitýho říkat, je to prostě klasická 34-85, akorát v jinačím kabátku. M3Li, vzpomínám si, že jste po mně vždycky chtěli hrát i ty low tier Battle Pass tanky v těchto těch videích na ty Battle Passy, takže já to lidi jenom v rychlosti vybavím, protože jak si nehraju tyhle ty týry, takže je vůbec nemám vybavený. A jdeme rozbít nějaký čtyřky, pětky. Tak, M3Li je to teda non-turreted metko, vlastně jediný low-tierový metko, který nemá věž. A nevím, já jsem ten tank měl dřív docela rád, mám na něm 100 bitev, stovkal jsem ho, když jsem byl v týře novej, protože má pěkný dělo, měl tenkrát, a vlastně i teďka má 160 alfu, což je příjemný, to dělo je v podstatě z M4, z toho z M4, takže to dělo je na ten tank jako docela hodně v pohodě. Ale prostě nevím, je to ten tank je prostě odpad. Takže tak, přemýšlím, jaký tam dám kamo, nemám tady nějaký ve štýlu, třeba Battle Passový, třeba tady to, let's go. Tak, Battle Passový kamo a ukážeme si M3Li v akci a potom toho Triumphanta. Tak. Tak. Nevím, proč to dobrovolně dělám, že hraju dobrovolně čtyřky, ale co bych pro vás neudělal. A vy fakt, vždycky, když jsem dělal to videjko na ty Battle Passy, tak jsem hrál jenom ty šestky. A vy jste mi fakt psali, ať zahraju i ty low tiery, že chcete vidět prostě, vidět hrát low tiery, což nechápu proč, ale fair enough. Ale někoho z vás ty nižší týdy fakt jako action asi zajímají, takže
vám s nima klidně zahraju, není absolutně žádný problém. Tak, playstyle tadyhle toho tanku je prostě, dá se hrát jako TDčko, tím, že nemáte věž, a docela to k tomu vybízí. Asi nějak úplně nemám co říct jako k týru 4, no. Prostě týr 4, kdo by to dobrovolně hrál. Nalíme si čistýho vína prostě. Tak, jo. Zkusím tady balkónek, uvidíme, jestli budou jezdit aspoň trošku před dělo, nebo vůbec. Mají tanky úplně na druhé straně mapy, super. Rád mě vidíš trpět? Bohužel takových jako ty je vícero, se obávám. Proto vás baví vidět low týry, ale jo, hele, ta 160 alfa, prostě bolí i ty pětky. A potom reworku pětek máte, že jo, má docela dost pětek, který měl 160 alfu, třeba 110, nebo prostě sníženou alfu. Takže ta alfa, na to, že jste tier 4, je fakt v pohodě. Actually, jo. Aim time trošku bolest, ale... naleju si radši slivku. A to já teda to víno asi. Dobrý. Pek netrefuje. Sníknu do něj ještě ránu, asi ne. A tu Matildu bych mohl vyfrantiškovat teďka. Týpeček mi asi nepíkne, nebo nevím, no. Kde Matilda? A, tady Matilda. To souvám. Matildo, zádíčka, uuuu. M3 jsem měl rád, no přesně, no, tak těch 6 let zpátky, že to byla jedna z mých prvních čtyřek, tak jsem ten tak měl actually fakt rád. Protože ono to bylo kladivo tenkrát jako docela, i proti pětkám, protože jste měli jako dobrý dělo i proti pětkám. Ve starý matchmakingu jako to bylo docela fajn. Tak, puc. Tortillard. To dal bych si tu tortilku, třeba kebábos. Tak. Co to Shermana? No, tak Sherman dohrál. Spike. Nebyli oštěp. Nebo hrot spíš, hrot. Doslova to je hrot. Proto má ten tank hroty zepředu na sobě. Kikova. Nemůžu hečkovat, nemůžu. Jako mě vůbec nedošlo, že jdu 1v1 fightit pětku, takže dost možná umřu teďka, jako, když nad tím tak přemýšlím. Jestli mi někdo nepomůže, jakože nepomůže, no. Jakože z droga dohrál, se ho nerolnu. Hlavně stínu nabít. No, jdeme vole z týru 4. To je bída, tohleto. No, M3 lidi, tady jste viděli ukázku M3 lidi, nějak prostě... Je to prostě šestka. Co k tomu víc dodat? Teda čtyřka. Netrapte se zbytečně na čtyřkách. Triumfant, mám s ním zatím jednu bitvu, kde, a už jsem se tady ptal před začátkem videjka chatu, kdo mi napíše do komentářů scénář, který se stal s tímhletím tankem, proč mám první bitvu za 400 damage, tak vyhraje zlatýho bludišťáka. Takže pište své tipy do komentářů. Ukážem se Triumfant, a doufám, že to bude lepší bitva než ta moje první, ale to si spíš jenom ukážeme z toho hlediska, ať vidíte ty animace, pokud ten tak ještě nemáte, jinak prostě gameplayově tady není co ukazovat, protože to prostě... Všichni jste hráli 34, 85. Tak, půjdu up. Jsem spawnu tady úplně nahoře, což je super. Nejlepší possible spawn. Jakože úplně nejlepší spawn. Tak přemýšlíme se má na týru 6. Jako cenu si dávat vůbec jako nějaký náspod nástřel tady na této pozici na rohu. Se spíš nepostavit do halavnu sem a počkat si na ty triumfanty a VKčka, co pojedou. Možná bych to skoro i udělal. Tak. Triumfante. Jak skvěle pohyblivý tank, dobrý dělo, 200 alfa, slušný gun handling. To je klasická 34, 85. Kterou máme všichni tak rádi. Docela v pohodě DPMko na to, že máte 200 alfů. Good tank. Bylo by super, kdyby mi někdo tady pomohl s tím PZ-tem, protože mě uhraje na DPMko, no. Nebude ta bitva, to nebude ta bitva.
No, my máme Avk Churchilla, aha. To je takový trošku nepříjemný, no. Já jsem hrozně mrtvý, chat. Nebo jako ještě nejsem, ale budu. Budu mrtvej. Právě teď je právě tady. Lol, is the armor. Ten Churchill nám chyběl nahoře, no, bohužel. 5 a 130, no. Pěťa hrál pod peřinou a nalítla mu maminka do pokoje, jakože ještě nespí, no, asi, nebo nedokážu si to nějak racionálně vysvětlit. No. No, na to asi kašle. Takže tohle to by byl ten nový Battle Pass. Animace ukázaná, tank v bitvě ukázaný, respektive oba. Závěrem za 130 korun se ten Battle Pass fakt vyplatí, jestli měsíčně si můžete dovolit urvat si od pusy 130 korun, tak za mě bych doporučil koupit. Takže tak, já tady to videjko natáčím 12.5., vyjde 13.5. a následujících několik videí budou jakoby ve stejném triku, protože já jsem teďka několik dní nenatáčil videjka a natočil jsem jenom tenhle ten stream, 4 videa na nový bundly, v shopu, prostě čekejte teďka po pár několika denní odmlce spoustu nových videí, zajímavých, doufám, mám pro vás fakt připraven zajímavý videa, doufám, že se vám budou líbit. Tak jo, hele. Já vám moc krát děkuji, že jste koukali, napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhletom Battle Passu, jak se vám líbí tanky, kama, avatary, ty avatary vlastně jsme se neukázali, ale to se každý může podívat asi sám. Jsou docela pěkné avatary, vypadají docela fakt jako cool, líbí se mi, barevně se mi líbí. Takže tak, to bylo všechno z tohohle videjka, do komentářů mi teda napište, co mě outplanilo v první bitvě s Triumphantem, co si myslíte o Battle Passu a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. A nezapomeňte čeknout popis pro všechny důležité odkazy. Mějte se zatím moc pěkně a my na streamu pokračujeme. Zatím ahoj.